Dobrý večer. Dobrý večer. Odpoledne. Tak ještě dobrý den. Dobrý den, je 26. května a sledujete televizní noviny Cvejlera Rinnen Channel. Přesně tak. Hlavní zpráva dne je... Chceme vám oznámit, že veškerý... Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vítáme vás u televizních novin Cvejlera Rinnen. Kam? Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vítáme vás u odpoledních televizních novin Cvejlera Rinnen Channel. Přesně tak. Právě se nacházíme v budově základní školy Karla Čapka a přinášíme vám čerstvé informace. Všichni učitelé a zdejší kantoři se těší pevně. Tak je přes kusů. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vítáme vás u televizních novin Cvejlera Rinnen Channel. Přesně tak. Právě se nacházíme v budově základní školy Karla Čapka a přinášíme vám ty nejžavější informace. Otázka, kterou si každý den kladete. Jsou naši učitelé zdraví?